Dámy a pánové, dneska otevřeme plechovku Pokébulu. Uvidíme, co tam uvnitř najdeme. Tak, rozbalíme tady ten igelit, to malinko zrychlím, protože to nás úplně nezajímá, že jo? Takže mrkneme se, co je uvnitř. Tak, je dobrý, už to cvaklo, super. Tak, mrkneme se, ale máme tam 3 booster balíčky, booster packy, Pokémon Go edice, pak je tam, koukám nějaký kód, a samolepky na dně. Articuno a Charmander, hezký. Nás zajímají tyhle ty 3 boostry, tak pojďme, jdem hned na první, nebudem zdržovat. Tak držte palce, první udělám teda i s tím karetním trikem, na který jsme zvyklí. 1, 2, 3, 4, dopředu a vykoukla na nás hezky i nadějná ohnivá energie. Další máme Steelix, Xatu, Pokestop, Natu, Ambipham, Raticate, Larvitar, Rattata, Reverse, Holoratata a hezky Holozapdos. To vůbec není špatná karta. Tuhle kartu určitě zaslívujeme. Tak, jdem na druhý booster balíček, už jsem taky zvědavý, co tam bude za překvápko. Přeskočíme rovnou k energii, takže jedová energie jako první. Spark, Steelix, Candela, Spinarak, Pidav, Rattata, Wimpad, Pikachu, Reverse Holo Spinarak a Holo Tyranitar, Rare Holo Tyranitar, moc pěkná karta, bude určitě do slívu. A poslední booster balíček, doufejme, že to bude lepší, aspoň o kousíček. Tak, ocelová energie, paráda, jdem dál. Solrock, Spark, Chansey, Meltan, Squirtle, Tranquil, Charmander, Eevee, Reverse Holo Eevee a finálka Sylveon, holo, rare karta, tak pěkný triple, 3 holo, rychlá rekapitulačka, Sylveon, Tyranitar a Zapdos, máme 3 balíčky, 3 holo karty, já myslím, že to bylo úspěšný, mohlo to být lepší, to je samozřejmě jasný, ale pro dnes je všechno, takže díky moc a mějte se pěkně, zdar!